Přišel také Angelo Preciado, což je ekvádorský pravý back nebo wingback, čili zesílení konkurence na pozici Maidera nebo Wiesnera. Teď i Pešek tam hrál dva zápasy. Jsi rád, jako je to kvalita, která přichází do Sparty. Je to mimochodem účastník mistrovství světa v Kataru, odehrál tam všechny tři zápasy v základní sestavě. Tak samozřejmě chceme ten kádr vždycky zlepšovat. Samozřejmě vždycky ty hráči, který se vybereme my, tak jsou dražší. Ale samozřejmě je to hráč, kterýho počítáme to, že se zapracuje okamžitě do základní sestavy a bude posilou. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.